Dobrý den, vážení diváci, tak jako každý týden vám i dnes přinášíme čerstvé informace z Pardubic. Spousta uniform, policejních aut a ozbrojenců. Tak to vypadalo v areálu Pardubické univerzity, kde se sjeli veškeré složky integrovaného záchranného systému. Jejich taktické cvičení tady mělo prověřit připravenost pro případ útoku aktivního střelce. Do akce byli zapojeni i samotní studenti. Nácvik, jak by to mohlo vypadat v případě útoku, se konal přímo před fakultou chemičárny. Akce se zúčastnilo kolem 700 zaměstnanců školy, studentů, záchranářů, policistů a hasičů. Této akce se účastní a jsou zapojeny všechny fakulty naší univerzity, byť se koná v prostorách Fakulty chemicko-technologické univerzity Pardubice. Nicméně účastníci jsou dobrovolníci z řad studentů a zaměstnanců. My jsme provedli proškolení některých studentů a zaměstnanců školy v té vlastně metodě utíkej, skryj, bojuj. A vlastně teď se budeme ověřovat nejen součinnost těch našich složek integrovaného záchranného systému, ale i těch proškolených vlastně studentů a zaměstnanců školy. Takže to je taková nadstavba toho našeho cvičení. Oni se budou rozhodovat. Oni se sami budou rozhodovat, jestli budou utíkat, nebo se budou skrývat, anebo budou bojovat. Jo, to je právě smyslem toho, že my je vrhneme do té situace po nějakém proškolení a bude to jenom na nich. Zásah se uskutečnil uvnitř budovy, kde několik figurantů představovalo střelce. Venku záchranáři ošetřovali raněné studenty. Někteří měli přesný scénář, ostatní mohli využít své fantazie, jak by se v případě útoku pravděpodobně chovali. Takováto cvičení se dělala i dříve, ale myslím si, že samozřejmě ty události, které proběhly v Praze, nějakým způsobem eskalovaly to, že budou třeba četnější nebo budou intenzivnější. Bych si přál, aby taková situace nikdy nenastala. Ale samozřejmě, kdo je připraven, není překvapen. V souvislosti se střelbou na univerzitě v Praze loni v prosinci přijme ta pardubická některá opatření. Například vymění všechny bezpečnostní karty, kterými se studenti a zaměstnanci dostávají do budov a učeben. Kuba Kubín, Televize V1. Další premiéru uvedlo Východočeské divadlo Pardubice. Hru z pera Christine Mary Danfordové Pořád jsem to já, pro kterou byl předlohou román Still Alice, představuje příběh ženy, její život a život její rodiny zasáhne vážná nemoc. Hlavní roli hraje Petra Janečková. Jejího manžela stvárňuje Tomáš Hlněnička, alter ego hlavní hrdinky Eliška Lásková. Do konce měsíce můžete tuto inscenaci navštívit ještě třikrát, 18., 27. a 30. dubna. Skatepark Pardubice, který patří k největším freestyle sportovištím v Česku, se dočká změn. Město do něj investuje zhruba 5,5 milionu korun. Skatepark zahájil provoz v červnu 2007 a od té doby se tu konaly nejrůznější sportovní akce. V tomto areálu se konají tradičně závody typu mistrovství České republiky, ale i kvalifikačních závodů na světové soutěže, evropské soutěže, ale konají se tady i každoročně v průběhu prázdnin příměstské tábory, to znamená, ten areál je skutečně hojně využíván. Máme zde skatepark, kterého nám pomalu závidí celá republika, nicméně už i na něm se podepisuje zub času. Areál provozuje soukromník a město jako vlastník na jeho provoz pravidelně přispívá. Nyní investuje do celkové modernizace. Tato rekonstrukce, kromě výměny překážek, výstavby nové, se bude týkat i výstavby nové tribuny, a tato tribuna by měla zlepšit a zvýšit komfort pro závodníky i návštěvníky. Ty překážky opravdu už potřebují výměnu, tak aby byla zachována bezpečnost, protože speciálně u těchto sportů by měla být vždy bezpečnost na prvním místě. Ročně areál navštíví 9000 lidí, a to nejen ti nejlepší vyznavači skateboardingu, koloběžek nebo BMX, ale i malé děti. Rekonstrukce je naplánovaná tak, aby neohrozila nadcházející freestyle sezónu. Hotovo by mělo být do konce května. Kuba Kubín, Televize V1. Jediné, čím si můžete být jistí, je to, že mě na rampě nikdy neuvidíte. No a také tím, že dnešní Express končí. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou.